Vítaj tady u vás, tož neříkej, že ne, když jo, tož mám nové laserovky, brýle až do očních důlků, aby se mi nepropařily ty moje očička, malička, víš, tož ještě mám jedny do náhrady, víš, ty jsou, kdyby náhodou praskly oční víčka, abych potom musel vyměnit sklovinu na očích. Zas poslouchám písničku, víš, venku tak krásně sněží, kdybych si šel zabobovat. Facebook tady jako víš co otevřený, všetci píšu, ne, kecám, nikdo nepíše. Jenom statusy tady samé čekuješ, všetci čekují Facebook, chápeš? Jenom já ho nečekuju, já ho sleduju, víš? A víš co právě děláš? Já to vím. Díváš se na tohle video, to bys nečekal, a víš jak to vím? To ti neřeknu, ty bys to všem prozradil. Tak sami, abys bobovat, jestli nepůjdeš. Ti nekoupím, nic ti nekoupím, víš? Nekoupím ti nic.